Takže zdravím všechny a vítám vás u informačního videa o tomhle kanále. Takže můžeme jít na to. V téhle prezentaci se dozvíte, kdo vlastně jsem, jak jsem se dostal na YouTube a co budu vlastně točit. Takže začneme. Kdo vlastně jsem? Jmenuji se Kristián, je mi 14 let a už odmala mě baví hrát, zpívat a jakýmkoliv způsobem upravovat video. Myslím si, že to jako stručný popis mé osobnosti docela stačí. Jdeme dál. Jak jsem se na YouTube dostal? Už dlouhou dobu sleduju YouTube. Sleduju ostatní videa, sleduju Goga, sleduju ostatní let's playery. A tak mě prostě napadlo začít taky točit videa. Další z aspektů, který mě k tomu vedli, byla záliba ve hraní v divadle a v mluveném projevu. Prostě mě to z ničeho nic napadlo, a tak jsem si řekl, že to můžu zkusit. Pojďme dál. Co budu vlastně točit? Nechci točit hry, který už točí spoustu dalších. Chci točit spíš online hry a jejich hodnocení. Potom taky Let's Play online her. Další z mých oblíbených věcí, který bych tu chtěl točit, budou klasiky a old school. A samozřejmě nějaký ty moderní. No a myslím si, že to je asi tak zhruba všechno. Samozřejmě do budoucna toho plánuju daleko víc. No a to je pro dnešek vlastně všechno. Já vám děkuju, že jste se podívali. Doufám, že se vám video alespoň trochu líbilo a že jsem vám tak nějak přiblížil, o co na tomhle kanále vlastně půjde. Takže se můžete těšit na spousty herních videí a to z různých odvětví. Půjde i o moderní, ale hlavně o staré dobré klasiky. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo a myslíte, že bych měl pokračovat, můžete dát palec nahoru, můžete se přihlásit k odběru a napsat do komentářů, co si o tom myslíte. Takže děkuji za zlídnutí a ahoj!